Dobrý den, jmenuji se Martina Moroňová a chtěla bych vám představit svoji semestrální práci do předmětu BMGA. Při úpravě první fotky jsem se bála složitosti odlesku na mokré ploše kachliček, ale nakonec bylo těžší vyladit správně barvu TARDIS. U druhé fotky jsem chtěla poukázat na fakt, že TARDIS je větší uvnitř a tedy se musela domodelovat i boční stěnu, která v předloze není. Dostáváme se k vektorizaci. Zde se mi hodilo, že jsem již u bitmapy vytvořila pohled do vnitřku TARDIS. Pro výsledný obrázek tak stačilo jen zavřít dveře. Druhý obrázek je podle stylu Blueprint Art a na poslední vektorizaci mě napadlo vyzkoušet si práci grafického tabletu. A tím se tedy úkol stal spíše omalovánkou ve stylu Vincenta van Gogha. U 3D modelování jsem na každém z výsledných renderů vyzkoušela jiné věci. U prvního se můj počítač tiše smažil, když zpracovával model přes Cycles Engine. A vyzkoušela jsem si úpravu renderu v módu kompozice Blenderu. Také jsem chtěla poukázat na TARDIS svítící ve tmě. U druhého renderu jsem do obrázku vložila sama sebe a vyzkoušela si práci s texturami. Na posledním renderu jsem TARDIS chtěla ukázat z větší vzdálenosti a osvětlenou zepředu. Děkuji za pozornost a naslyšenou.